všechno připraveno. Hlavním rozhodčím je Stefan Ože, Kanaďan na lajnách Sylvain Cloutier a James Garofalo. Takže začala ta druhá semifinálová bitva. Finové mají náskok dobrů z toho včerejšího zápasu a Teemu Selänne zahájil velký atak na švédskou branku. Karel Lahti, první zákrok Tomi Sala. Samozřejmě vrátíme se ještě velice letmo k tomu našemu zápasu, který tady v Hockon Hall zvedal diváky ze sedadel. No a teď byste měli vidět spojení na naše hráče, abyste mohli posílat blahopřejné telegramy a vybudit tak ještě český národní tým do těch finálových bitev. Tak jsme opět v Hockon Hall, mezi tím vyloučen Anders Eriksson a začala, ale taky jeden z Finů, takže se hraje 4-4. Běží 35. sekunda první třetiny. Timonen, Selänne. Tak jsem přeci jenom se přihlédl, Karel Lahti na ledě, takže Finové hrají přesilovku. No to byl zákrok na střelce včerejší první branky, kterým byl Ville Peltonen. Jokinen. Ještě bezprostřední dojmy našich hráčů po finálové bitvě. Roman Čechmánek říkal, že na tenhle lišácký tak přišel skutečně Ivan Hlinka. Pozor na Peltonenův nájezd. Ville Peltonen a jeho backhand. Jokinen. Peltonen, Švédové se ubrání, že to byl skutečně nápad Ivana Hlinky, který měl pocit, že s tím musí něco udělat, že přeci jenom tři inkasované branky v síti Milana Hniličky signalizovali, že ho možná mají Kanaďané přečteného z těch dvou semifinálových bitev a zkrátka to byl mistrný tah. Milan také mohl být unavený, protože měl za sebou 60 těžkých minut, včera chytal celý zápas. Tohle se vyplatilo už jednou v playoff Olomouci, která střídala při penaltovém rozstřelu proti Pardubicím v jednom finálovém zápase Cagaše a místo něj přišel Ladislav Blažek, který byl čerstvý. A nakonec to finále pro Olomouc skončilo úspěšně. Oba naši golmani zářili štěstím při rozhovorech pro televizi Nova. Tak závěr finské přesilovky Niemi. Byla tvrdá rána, ještě Lind, Anders Eriksson na ledové ploše, oba týmy v plném počtu. A tady je navrátilec trestné lavice Anders Eriksson, ale Sihvonen, centr. Včera čtvrté, dnes třetí finské řady. Eloranta. Eloranta nestačil vystřelit. Jörgen Jensson. Dylander. Dobře, Jokinen na modré. Tak Švédové se teď nemohou dostat do obraného pásma Finů až teď. Martikainen. Sundström. Nylander. Tvrdá rána Anders Erikssona. Ole Jokinen, souboj s Nylanderem. Bude se vylučovat, po trestnou lavici půjde Ole Jokinen, Švédové hrají bez brankáře. Nylander, dobře si počkal. Ano, teprve teď bude moci hlavní rozhodčí dnešního zápasu Stefan Ože poslat na trestnou lavici Ole Jokinena, takže začne první přesilovka obhájců trofie. Tady se díváme na Hanu Aravirtu, trenéra Suomi, a tady Berg, který, já jsem viděl Jokinena, omlouvám se, Stefan Ože posílá na led. Nebezpečná hra vysokou trestnou lavici, jaký Berka. No, Ivanu Hlinkovi se
tím postupem podařilo prolomit semifinálové prokletí na mistrovství světa. Náš tým přes semifinále do bojů o zlato dovedl už v Nagánu, ale na mistrovství světa se mu to doposud nepovedlo. Ani v roce 92, kde jsme ztroskotali na Finech, o rok později na Švédech v Německu. A před dvěma lety také na Švédech. Loni v té dvouzápasové sérii to byly opět Finové, kteří rozesmutnili naše hráče, tehdy jsme jeden zápas prohráli a ve druhém remizovali. Tak Švédové začali tu přesilovou hru s Paulsonem, Sundströmem a Neslundem. Mladíčký Paulson se zkušeným Niklasem Sundströmem a Markusem Neslundem z Vancouveru Canucks. Sundström. Ale Temu Selänne vyhodil. Finové se ubránili ještě 1 minutu a 20 sekund. Budou hrát obhájci trofeje, mistři světa ze Švýcarska. Přesilovou hru. Helminen. No a znovu kotouč až k Tomisalovi. Dios. Nylander, znovu obránce Dios. Harry Sulander to teď udělal dobře, povíjel pro ten kotouč a ještě 3/4 minuty přesilové hry Švédů. Jörgen Jensson, Antti Jussiniemi společně s Lindem, dostali puk do středního pásma, no teď Stefano, že přehlédl zákrok na Linda, na Lidmana. Jonsson. Mikael Nylander. Jo, Lidman. Eloranta. A Lidman vyhodí. Nevyhodil, ano, přeci jenom. Dios. Finové v plném počtu. Aki Petteri Berg, obránce Turku, už na ledové ploše. A tady je Timo Rintanen. Bude se vylučovat. Stefan Nože pošle na trestnou lavici jedno ze Švédů. Tak ne. Bude se pokračovat 5-5. Stefan už je zvedl ruku, ukázal, vypadalo to na sekání s tou napřeženou rukou, ale zřejmě to bylo jenom gesto na přerušení hry. Ano, tady se díváme na hvězdu toho prvního finského útoku, Temu Selänneho, Sinnerheimu. No, o Selännem se říká, že Finové s ním nikdy nic nevyhráli. Nepotvrdilo se to na olympiádě v Naganu, kde získali bronz, ale v tom zápase o třetí místo proti Kanadě Selänne nenastoupil, protože měl potíže s třísly. Vuko teď vyzkoušel pozornost Ari Sulandera. Anders Eriksson, měl Temu Selänne, Matsson. Znovu Matsson, ale Saku Koivu se vrátil a zdvojil tu obranu. Timonen. Finové vystřídali, přišla opět na led ta řada vedená Raimo Helminenem s Ville Peltonenem a Antti Törmänenem. No právě teď má obrovskou šanci Antti Törmänen, který hraje ve švédské lize za HV71. Tomisalo. Podívejte se ještě jednou, perfektní přihrávka na modrou, kde byl najetý Antti Törmänen. Vlastně akce ukázka opět toho, co umožňuje to nové pravidlo o zrušení offsideu na červené čáře. Čili přihrávka z hlouby vlastního pásma až na útočnou modrou.
No, Finové hrají tenhle ten systém, kdy vždycky jeden z nich je najetý na modré čáře. Vlastně letos se hraje poprvé na mistrovství světa bez zrušení postavení mimo hru na červené čáře. Peltonen. Kyprusov. Znovu Törmänen. Helminen. Törmänen za brankou. U něho Jonsson. Byl to Kim Jonsson. No a tvrdý střed na červené čáře. Lidman v souboji s Norrströmem, ale tady Lind. No, Lind tam najel do Tomi Salaje. Přerušená hra. No a Stefan Ože pošle Linda na trestnou lavici. Lind už se nemohl pořádně, byl rozjetý, nemohl se švédskému brankáři vyhnout, ale samozřejmě. Tady levé křídlo čtvrté řady, Juha Lind. Nemu tam dával ještě hokejku. Hans Jonsson. Lind už to neustál. Nicméně Stefan Ožer dvě minuty. Ano, Ožer to označil jako nedovolené bránění. Takže Finové, druhé vyloučení Finů. Já bych se vrátil ještě k těm zmatkům trošku kolem vyloučení Jaroslava Špačka na konci zápasu s Kanadou. Ten trest se nepočítal do prodloužení, jelikož vlastně ta série se hraje na dvě utkání a prodloužení je bráno jako samostatná část, tudíž Jaroslav Špaček si oseděl 10 vteřin a mohli jsme prodloužení začít hrát v pěti v plném počtu. Ano, to prodloužení bylo bráno jako vlastně třetí zápas. Proto tedy Jaroslav Špaček mohl jít z trestné lavice a začali jsme nastavený čas v plném počtu, ale pak si to Jaroslav Špaček vynahradil tím skvělým posledním nájezdem. To byl další skvělý tah Ivana Hlinky. Protože on věděl, že Jaroslav Špaček, když před rokem působil ve Ferristadu, tak ho posílali na trestná střílení a byl poměrně úspěšný. Myslím, že dal asi 3 góly ze samostatných nájezdů. Navíc Milan Hnilička tvrdil, že Jaroslav Špaček si ohromně věřil. A říkal, je to jeden z mála hráčů schopných dát gol v našem mužstvu. Který se přihlásil sám Ivanu Hlinkovi a když jsme se ptali Milana Hniličky, proč jel obránce na poslední nájezd, tak Hnilička říkal, protože umí dávat gol. Nylander. Znovu Mikael Nylander. Sundström. Alfredsson. Nylander na Olsona. Krásná střela. No a potyčka okamžitě, protože Finové tam bránili Harisu Landera. Tak. Opět máte k dispozici na vašich obrazovkách, alespoň doufám, čísla, která můžete telefonovat sem do Lillehammeru a faxovat, abyste mohli vyjádřit gratulace českému národnímu týmu k postupu do finále a povzbudit je do sobotního nedělního finále a oboje o zlaté medaile. Neslund. Neslundová střela zápěstí na Harisu Landera. Pokračuje švédská přesilovka ještě 25 sekund.
Tak, teď ta Nesfundova přesilovka je dobře rozehraná. Nesfund tam najíždí, rozráží obranu Finu. Společně s ním Niklas Sundström a mladíčký Paulson. V obraně Thomas Johansson a Anders Eriksson. Tak ještě 7 sekund budou Finové v oslabení. Nikoliv, Stefan Ože posílá na trestnou lavici právě křídlo tohohle útoku Samuela Paulsona. Držení hole. Který držel jedno z Finů při té přesilovce za hůl. Takže síly na ledě vyrovnány, naopak za 7 sekund začne početní převaha Finů. Tomi Salo. Opora Edmontonu. A tady je opora Montrealu. Saku Koivu, opora finského týmu na tomto šampionátu, nejproduktivnější hráč se 16 body. Od příští sezony by měl podle všeho být kapitánem Montreal Canadiens, čili dalším Evropanem v NHL s C-čkem na prsou. Tak Finové v plném počtu. Vint rychle jede na střídačku, aby pustil na led křídlo té jejich nejnebezpečnější řady Marko Tuomainena. Takže je s ním tam samozřejmě Saku Koivu a Teemu Selänne. Karel Lahti na modré, ten umí dávat góly. Pamatujete si na jeho branku Rusům 2 sekundy před koncem. Selänne. Koivu minul. Stejně tak jako Timonen. Tak to byla obrovská šance Finů. Ještě minutu budou hrát Švédové v oslabení. Tomi Salo to vyřešil. Alespoň pro tuto chvíli. Timo Timonen. Obránce Nashville Predators. A tady ještě jednou ta situace, kdy Koivu i Timonen byli v těsné blízkosti Tomi Sala, ale ten se tam roztáhl jako Dominik Hašek. Raimo Helminen na buli, to znamená, že přišla další řada Finů, Tormenen, Helminen, Peltonen. Pro braně Typrosov, Anumelin. Švédové brání s obranářem Falkem a dalším obranářem Niklasem Sundströmem z New York Rangers. V obraně Hans Jonsson a Pardios. Hans Jonsson, jeden z obránců švédského Modo. Mimochodem hraje v obrané dvojici s Františkem Kaberlem z Modo. No. Velice dobře se znají. Mistr světa z roku 98, z loňského roku. Mají tady Švédové z Modo vlastně 4 hráče z té elitní pětky. Vepředu hrají také dvojčata Sedinovi. Tak teď je tady Koivu, Selänne a Tuomainen opět. Teemu Selänne těsně před Tomi Salem. Timonen. Koivu, Selänne. U něho Jonsson. Ano. Aris Ulander už upozorňuje své spoluhráče, že Švédové hrají v plném počtu. Na začátku 13. minuty první třetiny se hraje v Håkon Hall odveta druhého semifinále bez branek a
Tenhle výsledek by posílal zatím do finále Finy. Larsonovo nahození, ale postavení mimo hru odpískané. Tak zůstali tady čeští fanoušci na tuhle druhou semifinálovou bitvu mezi Švédskem a Finskem. Řekl bych, že přeci jenom Hokon se zaplnila poněkud víc. Ano, dneska je tady mnohem víc diváků než včera. No a vypadá to, že na finále bude narváno. Neschybí už tak jen tisícovka do toho, aby byla Hokon Hall vyprodána, to znamená kapacita 10 500. To je asistent, jeden z asistentů finského týmu Esko Nokolainen. Švédové posílají Jana Larssona, Daniela Sedina a Ove Molina. V obraně Berdios a Hans Jonsson. Finové útok vedený Sihvonenem, který teď nešel na buly, pustil tam Linda a Tomi Kallio. V obraně Niemi a Tony Lidman z Helsinek. Dios. Jonssonovo nahození. Znovu Dios. Stále Dios. Finové se ubránili. Kallio. Ale jenom vyhodil puk Komisalovi. Finové střídají. Jokinenova formace s Rintanenem a Elorantou. Rintanen. Eloranta, u něho Jonsson. Eloranta to dostal ještě před branku. Berg. Jokinen dobře forčekuje Eloranta. Ole Jokinen. Rintanen. U něho Olsson. Rintanen, Jokinen. Tak Finové teď točí Švédy v jejich obraném pásmu. Až teď se obhájci trofeje ubrání. Ještě něco přes 6 minut chybí do konce první třetiny. Zatím jsme v Hokon Hall v tom večerním semifinále gol neviděli. Nemuselené, zachytil puk, Koivu. U něho Sedin. Hůko. Teď spolupráce obou dvojčat, Daniela Sedina i Henrika Sedina. Daniel Sedin. Selene. Koivu. Teď má prostor. Najíždí mu Selene před branku. Lomainen. Selene to udělal šikovně na Hanse Sedina. Bude se vylučovat. Ránění ve hře. Nebo držení. Myslím, že na trestnou lavici půjde Sedin, ano, Henrik Sedin, který tam držel. Henrik Sedin. My se vždycky pozorně musíme dívat na číslo, protože oni jsou opravdu úplně stejní. Nerozeznání, jako by byli naklonovaní, ale každopádně jsou to vynikající hráči už v 18 letech. Obrovské talenty. Pocházejí právě z té skvělé líhně v Ernstovský klub z klubu Modo, odkud zešel Petter Forsberg, Markus Näslund, který je tady na šampionátu, nebo Patrik Sundström, pardon, Niklas Sundström. Kyprusov Numelin, Peltonen, Jokinen je tam teď s nimi na tu přesilovku. Helminen. Numelinova rána. Ještě Jokinen.
Švédové vyhodili ještě minutu a půl, budou hrát Finové přesilovou hru. Melin. Helminen. Kyprusov teď v roli falešného křídla. Jokinen. Helminen. Kyprusov, Numelin. Málem trefil Peltonena před brankou svého spoluhráče. Znovu Raimo Helminen. A opět centr Ilvesu Tampere. Kyprusov. Tečovaná střela Peltonenem. Numelin. Anders Eriksson. Švédové vyhodili do středního pásma. Tam okamžitě forčekuje Jörgen Jensson. Koivu. Koivu, jeho nájezd a backhandový pokus. Timonen. Nádherná střela, kterou vyslal Marko Tuomainen na Tomi Sala. Střelec prvního včerejšího gólu Finů Marko Tuomainen. Zelené. Ještě 15 sekund, budou hrát Finové přesilovou hru. Tuomainen tam inkasoval tvrdý úder od Anderse Erikssona. Zelené. Tuomainen. Koivu, poslední sekundy. Zelené. Teď měli Švédové obrovské štěstí. Znovu křídlo Enheimu, Tému Zelené. Karalahti. Tak Švédové teď nemohou vyhodit ani v pěti. Až teď Petter Norström. Dvě a půl minutky do konce první 20 minutovky. Vyrovnaná bitva v severském derby v Håkon Hall. Molin. Jos. Sihvánen, centr čtvrté řady Finů. Koušel to na Linda na červenou. Teď se vrátil znovu Pervios. Larsson zastaven. Elorantou. Kim Jonsson. A rychle musí zpátky Olsson. Rintanen u něho. Tak, ty dva na dva. Alfredsson. Na levo Jörgen Jonsson, opravo Nylander, ale tady Jonsson obránce. Tvrdý zákrok. Aki Petteriberga. Nylander v souboji s Nurmelinem. Je přerušená hra. Tady je Mikael Nylander. Mikael Nylander. Hvězda Tampa Bay, který začínal ten AL v Hartfordu a hrával také v Calgary a teď byl vyměněn do Tampy. No a v sezóně 96-97 si odskočil, jak říkal včera Pavel Bárta, do Lugána, do Evropy. Jak je to rodák ze Stockholmu, hrál za menší týmy Hudinge a AIK Solna. Získal zlato už 92. v Praze, ve 93. stříbro, startovali v 96. ve Vídni, ale tam Švédové vypadli už ve čtvrtfinále a má další stříbrnou medaili z Finska před dvěma lety. Olsson a Helminen na buli. Znovu Niklas Sundström, Markus Näslund a Samuel Paulsson. V obraně. Teď Anders Eriksson za nimi. To je Ville Peltonen, další ze synů slavných finských hráčů. Jeho otec Esa Peltonen byl také dlouholetým reprezentantem této země. Dneska se zabývá prodejem mobilních telefonů.
Je to kapitán Finska z loňské sezony, kdy Finové byli stříbrní ve Švýcarsku. Takže vazovat se bude ve středním pásmu. Peltonen letos působil v Nashvilleu v NHL, ale trpěl na zranění. Měl zdravotní potíže, zahrál si pouze 14 zápasů, ale v těch 14 zápasech nasbíral 10 bodů za 5 gólů, 5 asistencí. Tak závěrečná minuta první třetiny tady v Hockon Hall. Peltonen. Melin. Elminen půjde za pukem, ale u něj bude Saloy Anders Eriksson dřív. Timonen, Peltonen jenom nahodil. Finové odchází ještě na těch závěrečných 15 sekund střídat. Sundström. Norströmova zadovka. No a je tady závěr první třetiny. Ano, tady je opět Hockon Hall, hlásí se Lillehammer. My jste se dívali na oba golmany. Ari Sulander zasahoval v té první třetině jenom 4x. Tomi Salo měl daleko víc práce. Měl 10 úspěšných zásahů, zatím oba drží nulu v té první třetině. Takže jsme na začátku té druhé. Zatím tedy blíže k tomu, aby si zahráli finále s českým národním týmem, mají Finové, kteří včera vyhráli v tom prvním semifinále 3-1. Ale Švédové určitě ještě neřekli poslední slovo v tomhle duelu. Střelec včerejšího prvního gólu, Marko Tuomainen, CFK Helsinki. Ano, jednu z branek dal Raimo Helminen a dostal se tak do toho 175. bod v reprezentaci a překonal dosavadní rekord Miki Nieminena. Dostal ano. Se tedy do čela historické tabulky bodování celku Suomi. Ano, má 261 bodů za 44 branek a 131 asistencí a v 35 letech skutečně překonal historický rekord Nieminena. Je nejúspěšnějším Finem v historii. Celené Koivu. Tuomainen je s nimi. Karel Lahti. Je velice ofenzivní finský obránce. Tuomainen. No, dostal se ke střele Seleného, poslal na led. Jonsson. Thomas Johansson. Timonen ještě postrčil pouk za Tomi Sala. Falk. Bude se vylučovat. Stefan Ože. Posílá na lavici tohoto muže. Hanse Jonssona. Už jsme o něm dnes mluvili, že hraje v Modo. Obrané dvojici s Františkem Kaberlem. To je Sune Bergman a tady jeho dvojče Stefan Lund. A tady Hannu Anavirta, který vysvětloval Oli Jokinenovi poslední pokyny do té přesilovky, která teď začne. Jde tam jako první Helminová řada. My jsme říkali dva údaje. Ten jeden byl z mistrovství světa. Musíme upřesnit a druhý celkem v reprezentaci. Jonsson. Kim Jonsson. Helminen. Numelin. Nouraimo Helminen. Jeho příklep. Je tam tečoval Oli Jokinen, který je teď na ledě místo Törmänena společně s Raimo Helminenem a Ville Peltonenem. Numelin nahodil.
Olson nevyhodil. Eltonen. Nádherný semafor. Tomisala po střele. Vylep Eltonena. Víte se ještě jednou, jak Vylep Peltonen napřáhl a golfákem natáhl levačku Tomisala. Jan Šalun má tady sebou počítačovou hru, lední hokej, a hraje za San Jose, kde působil právě s Vylep Peltonenem. Jeho první lajna je Šalun, Peltonen, Talcott. Ten záběr tady z té jezdící kamery, který jste mohli vidět, také trošku vypadá jako z počítačové hry. Timonen Koivu. Takže Finové vystřídali na tu přesilovku. Koivu, Tuomainen a Teemu Selänne. Ještě Karel Lahti hraje před brankou. Jednou rána Kimo Timonena, obránce Nešvilu. Salovi nikdo nestínil, byla to přímá střela, takže dobře vykryl prostor a tu střelu v pohodě kryl. Tak Švédové Nordströmem vyhodili až před Ari Sulandera. Timonen zastaven Jonssonem. Popřivěl Karel Lahti, Timonen, Koivu si říká o puk, ale má ho Selänne, Tuomainen. A znovu Švédové a jejich obránce, který to uklidnil všechno, Kim Jonsson, a dostali puk Alfredsonem až před Ari Sulandera, který chytá za Cyrišské Lions. Ano, to byla ta dalekonosná střela Kima Jonssona z Malmé. Kim Jonsson, mistr světa ze Švýcarska, 23-letý obránce Malmé, nehrál vůbec nikde jinde než právě v Malmé a v roce 94 byl draftován New York Rangers. Jürgen Jensson na boli společně s Lindem. Si to ještě oba zopakují. Třetí minuta druhé třetiny druhého semifinále, respektive odvety druhého semifinále tady v Håkon Hall. Ari Sulander i Tomi Salo stále drží čisté konto. Tak, teď půjde na boli Daniel Alfredsson, hvězda Otavy, Kádio. Sihvonen, jen tam jde za pukem, Ari Sulander uší hokejko o led, Jürgen Jensson na ledě. Okamžitě šel střídat a do hry naskočil Mikael Nylander, takže Švédové tam mají Jensenovu řadu s Nylanderem a Danielem Alfredssonem. V obraně Christer Olsson a Kim Jonsson. Nylander. A vrátil se Ole Jokinen, Martikainen, Eloranta. Znovu Mikael Nylander, Olsson. No a tak jako naši vzývali naganské bohy, tak teď švédští fanoušci vzývají bohy z Lillehammeru, protože tady
Právě tady Švédové před 5 lety vyhráli olympiádu. A taky na penalty. Petr Forsberg dával, myslím, tu rozhodující. Temu Selené. Tuomainen mu najíždí před branku, ale také Koivu. Bude se vylučovat. Nedovolené bránění na trestnou lavici. Půjde. Jeden z Finů, vypadá to na Marko Tuomainena. Nedovolené bránění ukazuje Stefan Ože z Kanady, ano. Marko Tuomainen z IFK Helsinki. Hraje v té elitní řadě se Selenem a Koivem, která v každém zápase je velmi vytěžovaná. Je to nejproduktivnější řada, ale hráči hrají tak v průměru 30 minut. Za utkání nastupují jako první formace do přesilovek většinou. Marko Tuomainen má na svém kontě 2 branky a 4 asistence. Zatím suverénně vede v tom finském týmu Saku Koivu ze 4 góly a 12 asistencemi. Má tedy dohromady 16 bodů a je i produktivnějším hráčem celého šampionátu. Sundström. Švédové nasadili Neslunda, Sundströma a Paulsona. V obraně Olsson, Kim Jonsson. Ten je právě teď u kotouče. No, to byl hezký atak Neslunda. Znovu Markus Neslund. Olsson, Kim Jonsson. Paulsson. Paulssonova rána zblokována. Nové se ubránili. Vyhodil Raimo Helminen. No, znovu Helminen v souboji s Olssonem. Kim Jonsson, teď už Jörgen Jensson. Švédové vystřídali na těch závěrečných 40 sekund té přesilovky. Lind. Znovu se Finové ubránili. Začala 7. minuta. Håkon Hall v severském derby stále bez branek. Mikael Nylander. Jörgen Jensson. Alfredsson. Jonssonova rána. A to byl Hans Jonsson, který pálil. My jsme včera při semifinále mluvili o tom, jak Mikael Nylander po zápase proti našemu týmu řekl, že Švédové hráli na 70%. Včera měli, jestli si pamatujete, Švédové výhodu 5-minutové přesilovky. Dali jediný gól až v závěru této početní převahy. Jsem se ptal jednoho švédského novináře, jestli také hráli na 70%, jako v zápase proti nám, řekl nikoli, hráli na 50%. Mikael Nylander vyhrál buli nad Sakem Koivem. Gól! Švédové vedou 1-0. Jörgen Jensson z Färjestadu dal první gol Švédů. 6:37 odehráno z druhé třetiny. Švédové oživili naději na finále. Ujímají se v tomhle duelu vedení. Byl to gol z dorážky, je to první gol vůbec Jenssona na tomto šampionátu. Dosud měl pouze jedinou asistenci.
Takže bývalí spoluhráči z Feriestadu se prosazují. Jaroslav Špaček zakončil tu semifinálovou bitvu s Kanadou a teď jeho bývalý spoluhráč Jörgen Jensson přivedl Švédy po dvětě semifinále proti Finům do vedení. Kyprusov. Takže na začátku 8. minuty vedou tedy Trekronur 1-0. Tuomainen, Selänne, stále Selänne, Koivu, Tuomainen, Koivu, Timonen, Tuomainen, Koivu si říká opuk, obrovská šance Saku Koiva. Spoluhráč Martina Ručinského teď čaruje v obraném pásmu Švédu. I spolubydlící, protože bydlí vlastně v jednom domě. Jeden z nich pouze opatro výš. Selänne. No tak Finové se teď zakousli do Švédu, ale pozor, Molin. Larsson jenom nahodil Sulanderovi. Tak. Začíná tady v Lillehammeru Håkon Hall, komerční přestávka, já bych toho využil. A chtěl bych se zeptat Pavla Richtera i Jaroslava Pouzara. Vlastně jsou oba mistři světa. Pavel Richter z 85. z Prahy, Jaroslav Pouzar z 76-77. Jak se asi naši budou teď připravovat na to finále, protože vy jste oba tuhle atmosféru zažili, takže co budou hráči dělat? No tak já co budu dělat, tak my jsme většinou se dobře najedli po tom zápase vyhraným a dobře vyspali, prošli a soustředili jsme se na další zápas. Ráno jsme si malinko zatrénovali před zápasem a šli jsme na věc. Samozřejmě bude nějaká taktická příprava, kde Ivan Hlinka zopakuje vlastně to, co bude chtít od těch hráčů, aby hráli, a věřím, že jim řekne, aby tam nenechávali naše obránci před bránou nějakého volného Fina nebo Švéda, podle toho, s kým budeme hrát. Místo prášku na spaní jsme večer před utkáním dostali dvě piva a šli Budvary. Budvary. Ještě bych se chtěl zeptat, hráči tady mají manželky a přítelkyně. Myslíte si, že ten volný den využijí, aby trošku relaxovali s nimi? No, já nevím, co myslíš, že relaxovat jako s manželkami, ale určitě se s nima projdou a dají si kafe někde a asi to myslím, tuhle relaxaci, jo, asi no. Ano, to jsem měl na mysli samozřejmě, Jaroslave. Vašku nic se nemá přehánět. Pokud nebydlí v takové pustině jako my. No, ale vy děkujeme do Prahy. Vy tam nemáte manželky. My samozřejmě, my bychom taky nějaký potřebovali. Takže jsme v polovině 10. minuty. Díky do Prahy našim hostům Jaroslavu Pouzarovi a Pavlu Richtrovi. To je starosta Lillehammeru, Audun Kron. Tam, kde bydlíme my, to městečko se jmenuje Eyer, je tam asi 10 domů, tam bychom potkali spíš troly než lidi. No, je tam taková ponurá atmosféra. Vidíme jenom skály, les a sníh. A sruby. Tak, pojďme opět na hokej do Håkon Hall. Ale tady, když se jde do mixzóny vlastně na ty rozhovory, tak tam je takové dřevěné schodiště a připomíná to takový menší výlet koně pruskými jeskyněmi nebo někde podobně. Dios.
Henrik Sedin, jeho krásná rána. Tak švédští fanoušci se teď slobí, protože Daniel Sedin byl sražen s jedním z pinů, ale Stefan Ože rozpažil znovu Sedinova dvojčata. Znovu Henrik Sedin. Luko. Lidman ho tam nepustil před branku. A slyšíte švédské fanoušky, celou střídačku, která teď na Stefana Ožera dělá nevybíravá gesta. Tady je Henrik Sedin. 18-letý útočník Modo. Na mistrovství světa 20-letých obsadil Henrik Sedin letos čtvrté místo. Spekuluje se o tom, jestli vůbec půjde do draftu. Už jsme říkali, že Daniel a Henrik Sedin jsou vůbec nejlepšími Evropany nebo hodnocenými hráči v tom evropském žebříčku. Spekuluje se o tom, že Henrik právě vynechá letošní rok, bude až příští. Právě protože že tak bude snazší, aby se dostali do stejného mužstva. Ovšem sám Henrik Sedin se k tomu odmítl vyjadřovat na radu agenta. Anders Eriksson, Alfredsson minul jeho přihrávku. Huko. Znovu hráč Otavy Senators, Daniel Alfredsson, ale tentokrát už Stefan Ože pošle na trestnou lavici. Za nedovolenou hru loktem. Budou hrát tedy Švédové přesilovku. Anu Anavirta. Ano, tady je Aki Petteri Berg. Obránce Turku, který tam fauloval loktem, takže horké chvilky pro tuhle střídačku, na kterou teď dohlíží Hanu Anavirta. Tady krásný prostřih na Saku Koiva, který teď půjde s Paulsonem na buly. Ne, tak se vyměnili. Sundström z New York Rangers přišel. Kim Jonsson. Sundström. Timonen u něj, Karel Lahti. Finové se ubránili. Kim Jonsson. Olsson. Harry Sulander tam chtěl zachytit. Olsson. Nylander. No tak to už je Markus Neslund, který vystřídal Olsson. Šance Jonssona. Neslund. Sundström. A tak teď se Švédové sami připravili o útočné pásmo. Christer Olsson ztratil puk na modré. Švédové střídají, ještě 45 sekund budou hrát přesilovku. Jörgen Jonsson před brankou Neslund. Jonsson. No, Švédové po tom vedoucím gólu dostali trošku šťávu. Působili. Nebyli to oni v té první třetině. Po tom vedoucím gólu přece jenom se dostali do tempa. I ta atmosféra se zvedla, což je samozřejmě vyhecovalo. Pořadatelé tomu taky hodně napomáhají. Pustili jim skladbu, kterou hráli celý šampionát 95. Del Gliderin. To je taková slavná věta. Památka na první titul Švédska na mistrovství světa. Ty se dívali ještě jednou na šanci Kima Jonssona.
Mikael Nylander. Proti němu Raimo Helminen. Švédové opět ve středním pásmu, ještě půl minutky bude trvat jejich početní převaha. Dios. Nylander. Jürgen Jensson se ke kotouči nedostal, tady Peltonen aspoň na chviličku. Perdios, Jürgen Jensson. Finové teď výborně brání modrou. No a Aki Petteriberg na ledě, skončila tedy švédská přesilovka. Ještě Jürgen Jensson. Mikael Nylander. Dios. A teď může jít dopředu Helminen. Peltonen. Ale vynikajícím způsobem to udělal Anders Eriksson. Alfredsson. Stále Daniel Alfredsson. Anders Eriksson a jeho rána. Lidman. Kálio jde za pukem. Kálio, Jokinen a Rintanen teď v útočné formaci Finu. Timonenova rána. Rintanen. Kálio na Jokinena, až teď se teprve Švédové obránili. Niemi musí rychle zpátky. Norström okamžitě forčekoval. Začala 15. minuta, Švédové stále v Okonovou, vedou 1-0. A tenhle výsledek by znamenal, že se bude dnes opět Håkonhol prodlužovat. Ještě jednou nádherná střela Anderse Erikssona, obránce Chicaga. No, o tomhle systému se namluvilo spousta věcí. Je přece jenom trošku podivný. Sparta na něj doplatila v evropské lize. Tentokrát nám velice pomohl. Nemůžeme říct vůbec nic špatného. Neslun tam čaruje za brankou Finu. Ještě Jonsson. Ale upadl v rozhodující chvíli. Karel Lachty to zkoušel na červenou. Tam byl Timonen. Tady Tuomainen. No, Pavel Richter by mohl o samostatných nájezdech. Pozor na šanci Temu Seleného. Proti manhajským Orlům vyprávět. Všim, že 10 Spartanů tenkrát za sebou nedalo. No, dneska zase byl ten průběh přesně opačný, vlastně jenom dva Kanaděné, jeden náš, neproměnili. Olson, Norström, Norströmova nádherná střela zápěstím a Ari Sulander. Ještě jednou ta obrovská šance. Takhle podobně dával dnes Martin Ručinský gól, akorát pečoval tu střelu backendem. Temu Selené nepřekonal Tomi Sala. Jinak Selené s Kojivem si spolu moc nezahráli. Začínali vedle sebe olympiádu v Naganu, bylo to vysloveně jejich přání. Prosadili ho proti vůli trenera Aravirty, ale po porážce s českým týmem se Aravirta vrátil k té bývalé řadě Turků ve složení Peltonen, Koivu, Lehtinen. A zahráli si spolu také v All-Star Game minulý rok ve Vancouveru. Tak opět na ledě Daniel Sedin a Henrik Sedin. Tam s nimi společně Norström.
Takže Stefan Plunt a Sune Bergman. Teď pozměnili tuhle řadu. Eltonen, Hermanen. Norström, Henrik Sedin mu jede. Norströmova zcela obrovská šance Švédu. Reflexivně ramenem vyrazil Ari Sulander. Znovu Švédové. Norström. Ari Sulander teď čaruje. No, nejlepší brankář ve finské lize je Mika Kiprusov, ale tady je zatím náhradníkem, protože má méně zkušeností než Ari Sulander. Nejlepší golman loňského šampionátu ve Švýcarsku, kde také strávil poslední sezonu v Curychu, předtím pytal asi 8-9 let za Jokery. Fantastický postřeh Ari Sulandera, který z bezprostřední blízkosti zlikvidoval tu Norströmovu dělovku. Tady je Petter Norström z Färjestadu. Letos si zahrál dvě utkání NHL za Boston a pak byl poslán na farmu a v prosinci se vrátil zpět do Švédska. Mikael Nylander, Daniel Alfredsson a Jörgen Jensson teď po braném pásmu Finů. Tam mají tu čtvrtou řadu. Vedenou Sihvonenem s Lindem a Kaliem na křídlech. Misalo postřele Lidmana. Kalio. Anders Eriksson. Nylander nahodil na Alfredssona, tam ještě Jörgen Jensson. Lind. Kalio. Perfektní zákrok Tomisala na druhé straně. No už na čtyřech mistrovstvích chytal Tomisalo. Loni získal zlato, předloni stříbro, v 94. bronz. Tohle je tedy jeho čtvrtý šampionát. Falk prohrál tentokrát Bully. Nemuselené. Nejlepší střelec NHL a druhý hráč bodování za naším Jaromírem Jágrem NHL. Švédové zatím na začátku 18. minuty stále drží ten jeden gol navrch. Olsson. Nemuselené. Teď Koivu. Caku Koivu. Tyčka. Největší šance Finů. Montreal Canadiens teď ukázal, že má skvělého centra. Caku Koivu a levá tyč. Tomisala. Koivu byl letos nejproduktivnějším hráčem v Montrealu ze 44 body, ale také má často zdravotní problémy a vlastně jenom tu první sezonu v NHL se 4 lety, před 3 lety sehrál kompletní. Jinak je to fantastický hráč, malý, ale nesmírně rychlý a technický. Tak Švédové můžou jít znovu dopředu, Falk a Sundström. To je taková obranářská řada. Jörgen Jensson je tam s nimi. I Kim Jonsson rychle zpátky. Chyba v rozehrávce, ale stavení mimo hru. Ještě 2¼ minutky do konce druhé 20 minutovky. Ano. 3 góly a 6 nahrávek.
9 bodů v kanadském bodování Tému Seleného. Tému Selené patří tím hráčům, kteří hrají čistě, soustředí se především na góly, ale také už utrpěl pár šrámů, má několik jizev v obličeji a je na ně nesmírně hrdý. Říká, že předtím vypadal příliš mírumilovně a takhle přece jenom trošku připomíná třeba boxera. Molín. Ale dobře, pozíčně Marko Kyprusov. Eltonen. Elminen a Antitormenen teď na ledě chybí, znovu se v téhle řadě. Vedle Helminena a Peltonena objevuje tento muž Oli Okinen. Tak Tomi Salo chtěl okamžitě rozehrát. Stefanože zastavil jeho snahu. Finové teď poslali na led svoji čtvrtou řadu. Toni Sihvonen, Juha Lind a Tomi Kallio. Švédové teď s Falkovou formací, s Peterem Nordströmem a Jesperem Mattssonem. Tak místo Mattssona tam naskočil Alfredsson. Jörgen Jensson teď hraje mezi Nylanderem a právě Alfredssonem. Lidman. Markus Näslund v souboji s Toni Sihvonenem. Lidman, poslední minuta druhé třetiny. A puk na švédské střídačce. Díváte se na obránce Helsinek Tony Lidmana. Ano, je to pamětník toho loňského stříbra, jeden z 12 hráčů ve finském týmu. Jinak rodák z Lahti. Působil také v týmu Tappara Tampere a v poslední době IFK Helsinky, letos 4 góly, 11 bodů. Tak teď nastoupil na led Niklas Falk, tentokrát s Danielem Sedinem a Henrikem Sedinem. Finové půjdou Koivu, Selené. Zakázané uvolnění, 35 sekund před koncem druhé třetiny. Ano, už jsme mluvili o té jeho bilanci. Nejlepší hráč kanadského bodování tady na šampionátu. 16 bodů. Tady je úspěšnost střelby Tému Seleného 10%, což není vůbec vysoké číslo. Nylander. Ale Mikael Nylander, ale tu jeho střelu zblokoval Saku Koivu. Bude se vazovat vlevo od Arisu Landera. Mikael Nylander. 26-leté křídlo Tampa Bay. Mistr světa z 92. Opět specialista na vazování Niklas Falk. Tuominen hledal Seleného. Kim Jonsson vyhodil. Teď po druhé ve spolupráci s Alfredssonem, ale Tuominen. Ještě Selené. Stále Tému Selené. Konec. Švédové získali v téhle třetině jednobrankový náskok.
který by vynutil po té třetí prodloužení. Uvidíme všechno, jak to dopadne, a samozřejmě po přestávce z Håkon Hall se opět uslyšíme. Tady je opět Lillehammer, hlásí se Håkon Hall. Díváte se na obě hvězdy, brankářské hvězdy obou týmů. Tomi Sala a Aris Olandera. Všechno je připraveno na začátek třetí třetiny, znovu říkám třetí třetiny, ne poslední třetiny. Protože tenhle výsledek, který tady je na začátku třetí 20 minutovky v Håkon Hall, znamená, že by se opět prodlužovalo. Finové začali svojí nejlepší formací. Saku Koivu, Teemu Selänne a Marko Tuomainen. Švédové mají na hledě Niklase Falka, Petera Nordströma a Jespera Mattsona. No a první zákrok Ari Solandera ve třetí třetině po 14 sekundách. Ještě jednou se podívejte na perfektní lapačku Ari Solandera. Po střele tohoto muže Anderse Erikssona, obránce Chicago Blackhawks. Švédové po 15 sekundách třetí třetiny vystřídali. Finové ponechali na ledě formaci Saku Koiva, Jörgen Jensson, Nylander a Alfredsson, v obraně Olsson a Kim Jonsson. Nylander, Jörgen Jensson, Timonen u něho, Daniel Alfredsson, Olsson, Nylander. Postavení mimo hru. 26letý hráč Ottawy Senators, spoluhráč Radka Bonka a Václava Prospala. A je také Ronata Gnata, který chytal proti českému národní týmu. A Alexej Jašina, který mu způsobil to zranění na dolní mrtu při vzájemném utkání mezi Švédskem a Ruskem. Ari Solander opět zasahoval v 45. sekundě, už po druhé v této třetině. Je opět pískáno, bylo to postavení mimo hru. A tady je právě rekordman, finský rekordman Raimo Helminen. Už jsme říkali jeho celkové body na mistrovství světa, reprezentaci celkem. A další rekord je jeho 5 startů na olympijských hrách. Je to hráč, který také působil v zámoří. Hrál za Minnesota, New York Rangers, New York Islanders. Za oceánem strávil celkem 3 sezony. Potom působil 6 let v Malmö ve Švédsku a vrátil se později do Ilvesu Tampere. Kyprusov Helminen, Peltonen. Celá zápěs tím, kterou zlikvidoval Tomi Salo. Ještě Numelin. Udržel obrané pásmo. Teď Švédové, ale neslumpen zachytil tu přihrávku. Törmänen. Antti Törmänen se opět vrátil Helminenovi a Peltonenovi. Tam nehraje ve třetí třetině Olli Jokinen. Tuomainen. Koivu. Opět Tuomainen. Koivu. Dobře to udělal. Ale nezakončil už backendem. Tuomainen. Trefil Larssona, který byl bez hokejky. Koivu. Velký nápor Finu. Saku Koivu. Selänne.
před tému Selene nedostal pořádné střele, byl vytlačen z toho prostoru, trošku možná v záklonu. A Finové budou hrát přesilovku v tom závaru před švédskou brankou. Hans Jonsson. Nedovolené bránění. Hans Jonsson dnes už po druhé vyloučen. A velká šance Finů na začátku třetí minuty. Jsme modří, jsme bílí, jsme Finové. Jsou tady v menšině fanoušci týmu v modrém dresu. Je to přece jenom o něco dál než Švédové. Tak opět Oli Jokinen. Mezi Helminenem a Peltonenem. Kyprusov. Helminen. Peltonen. Kim Jonsson. Tady právě Oli Jokinen. Švédové se ubránili ještě minutu a půl, budou hrát poslabení. Kyprusov. Peltonen. Helminen před brankou. Spolupráce s Numelinem, který teď je s Kyprusovem připraven pálit. Ano, Komisalo. Jürgen Jensson na chviličku. Ještě minuta přesilovky Finů. Finové střídají a opět Teemu Selänne, Saku Koivu a Marko Tuomainen. Selänne bude u kotouče první. Výborně vybruslil teď Simonen, Koivu. Timonen, Koivu. Njo Nordström. Pokračuje finský kolotoč. Obrovská šance Finů. Selänne. Selänne Horána, ještě Tuomainen. Těsně vedle. Rozhodčí zapískal, že Tuomainen se ocitl v těsné blízkosti Tomisala, trochu zalehl. On to udělal teď Stefano, že je dobře. Podívejte se ještě jednou na ten závar. Selänne pálil a Tuomainen dorážel těsně vedle levé tyčky švédské branky. Musalo tam výborně vykryl ten prostor v brankovišti. No a pak ho poslal do branky Janůko, Tuomainena. Finové ponechali řadu Saku Koiva na ledě. Střídali se beci, přišel Karel Lahti. S ním Kimmo Timonen, který teď musí spěchat za kotoučem. Ještě 10 sekund. Švédové se zřejmě ubrání téhle finské přesilovce. Selänne. Jonsson na ledě. Ano, taky po přesilovce. Švédové v plném počtu. Jürgen Jensson. Sundström. Anders Eriksson, ale Sundström. Nylander. Njo Timonen. Ale Mikael Nylander. Nádherná přihrávka na Daniela Alfredsona. Anders Eriksson. Jürgen Jensson, Nylander. Tak teď Švédové víří pohybem v obraném pásmu Finů, ale už dovířili Tuomainen. Alfredsson, Jürgen Jensson, Olsson, Nylander. Finové můžou jít dopředu, tam najížděl Kallio, ale ta přihrávka Linda se k němu nedostala. Alfredsson.
Ale hráč Otavy se nejtrs Lind. Jenom Biosovi. Sedin inkasoval tvrdý úder od Niemiho. No tak Švédové teď zařadili čtvrtý rychlostní stupeň. Obrovská šance. Byl Jonsson. Puko. Aris Olander raději šel k tomu puku. Martikainen. Kyprusov. Rintanena zastavil Hukko. Henrik Sedin. Střídání na obou stranách v polovině sedmé minuty. Stále Švédové v té třetí třetině drží ten jednobrankový náskok. Helminen, Kyprusov. Znovu Raimo Helminen. Teď opět Termenen na ledě. Peltonen už ve středním pásmu. Tak švédští fanoušci dávají o sobě vědět. Vidí, že jejich tým musí udržet tenhle náskok, aby si vynutil prodloužení. Karalachty. Peltonen. Znovu Karalachty. Obrovská mela teď před Tomisalem, který na chvilku ztratil hokejku. Spoluhráči podali. Pozor, jeho chyba. Zelené. Teď už Švédové. Paulson. Neslund. Markus Neslund. Nejproduktivnější hráč švédského týmu. 5 gólů, 9 bodů, ale v tom minulém duelu s Finy právě tento útok, kde hraje Paulson a Niklas Sundström, inkasoval všechny 3 branky. Tady ještě jednou ten závěr a závar té akce Finů před Tomisalem. Tady vidíte ten okamžik, kdy mu vypadla hokejka a švédský golman byl bez ní. Všechno se stěhuje znovu před Arisu Landera. Golmana Cirichu, tady jeho protějšek Edmontonu, Tomisalo. Neslund. Znovu Markus Neslund. Antti Jussiniemi, Juha Lind, Toni Sihvonen. Ale už Paulson a teď může jít dopředu Markus Neslund. Martikainen u něho. No, Martikainen to teď udělal dobře, protože Markus Neslund už si tam dělal prostor. Nylander. A znovu u nich. Dvojice Finu, Lind dostane puk do středního pásma. Až teď Lidman. Anders Eriksson. Začala 10. minuta třetí třetiny. Krekrunur stále drží jednobrankový náskok, který by jim zaručil prodloužení. Daniel Alfredsson. Sedin. Ještě jednou. Biosova rána. Znovu Sedin.
Velký nápor Švédů. Alfredsson před tady s Ulanderem. Nové se ubránili. Švédové teď přitlačili. Za Kukojvu. Švédové vysunuli teď ten forechecking až na svůj modrou. No a třetí třetina se přehoupla do své druhé poloviny. Norström. Harry Sulander. No je tu další komerční přestávka. Takže já bych měl ještě jednu otázku do Prahy na naše oba hosty. České mužstvo už teď v druhé polovině 90. let nejúspěšnějším celkem. Jednou vyhrálo olympiádu, jednou mistrovství světa, dvakrát získalo bronz. Za těch posledních pět vždycky postoupilo do semifinále, pouze jednou jsme skončili bez medaile. Přitom nemáme k hokeji příliš vhodné přírodní podmínky, ani tolik hráčů nemáme jako Finsko, Švédsko nebo Kanada. Co by k tomu mohli říct, čím to je, že se stal takový malý zázrak? Tak máme tady vynikající trenéry mládeže a ty kluci odmala vidí Jágra, Haška, chtějí se jim napodobit a neustále nám vyrůstají dobrý hráči a nová generace, a proto si myslím, že nejenom jsme, ale budeme furt na vrcholu toho světového hokejového dění. Ale k tomu, že máme dobrý brankáře, protože taky máme dobrou trenérskou základnu brankářů. Vidíte, že všichni naši brankáři chytají, dá se říct, dobře a je o ně zájem v celém světě. A ta základna té mládeže je dobrá a já si myslím, kdybychom měli lepší nějaké podmínky, aby nám všichni neodcházeli v 18 letech, tak bychom měli ještě daleko kvalitnější tady naši soutěž a vůbec i reprezentaci, protože spousta hráčů nám odchází do junior hokejských týmů v Kanadě a v Americe. Takže díky do Prahy Pavlu Richtrovi a Jaroslavu Pouzarovi. Se opět díváme na tu spletitou situaci před Harry Sulanderem. No, Finové mají 10 minut na to, aby vyrovnali a hráli s námi finále. Jinak se bude prodlužovat. Molin poslal na led Peltonena, pokračuje se ve hře. Larsson, Milky Prusov. Jan Hukko, obránce Lexandu. Sihonen, Mio Jonsson, Lind, znovu Sihonen. To byla střela. Obránce Antiusiniemiho. Tady Lidman, tady Oli Jokinen na střídačce Finů. Ještě jednou kombinace čtvrté řady Finů před Domysalem. V polovině 12. minuty drží stále Švédové jednobrankový náskok a tady vidíte Anna Aravirtu. Tady před ním to je brankáře Mika Kytrusofa. Finové nechali na ledě čtvrtou řadu Lidman. Olson. Švédové tam mají Paulsona, Ströma a Neslunda. Martikainen. Lind. Sihvonen u něho. Christer Olson. Znovu si hvone na Christer Olson, Lind za brankou, Sundström. Je to gól.
Finové vyrovnávají 1-1. Jedenáct padesát osm odehráno. Juhalind se tam prodral. Niklas Sundström ho neudržel. Finové srovnávají na 1-1. Tam si před tím golem jeden ze švédských hráčů víc všímal švédského, jiného švédského hráče než puku, a Lind tam byl na chvíli sám, vyšťoural ten puk a překvapil Tomiho Sala. Tak se to Hanu Aravirtovi vyplatilo, že ho nechal na ledě tuhle čtvrtou řadu. Juhalin srovnává na 1-1, jak už jsem říkal. Finové využili téhle možnosti a na konci 12. minuty hrají v současné době finále o zlato s českým národním týmem. Takže nás čeká opět nesmírně dramatický závěr, tak jako to bylo v tom odpoledním zápasu, kdy naši rozhodli až v samostatných nájezdech. Pátým gólem Jaroslava Špačka. Respektive čtvrtým gólem a pátým nájezdem Jaroslava Špačka. Tuomainen. Necelých 8 minut do konce druhého semifinále. Tak Švédové teď musí opět jako naši čelit tomu nepříznivému výsledku, stejně tak jako naši museli ze stavu 3-4 jít na vedení díky dvěma gólům Radka Dvořáka na 5-4. Pak přišla pečeť Davida Výborného do prázdné branky. Když se díváme na Hanse Jonssona, tady švédská střídačka. Mikael Nylander a Marko Tuomainen, CFK Helsinki, a tady spokojený Hannu Aravirta. Už jsme o tom mluvili a nakonec o tom mluvili Pavel Richter a Jaroslav Pouzár v pražském studiu, že není radno vybírat si soupeře pro finále. Všichni čtyři semifinalisté byli naprosto vyrovnanými špičkovými týmy. No, Finové hráli loni finále právě proti Švédům. Pozor! Je to gól! Jedinson! To byla veliká chyba. Obrovská chyba rozehrávce Arisu Landera. Jensonův druhý gol v utkání. 13:04 odehráno. Podívejte se na tu chybu při rozehrávce Arisu Landera. Lander přihrával. Jürgen Jensson. Hráč Färjestadu. Už jsme o něm mluvili v souvislosti s Jaroslavem Špačkem. Tak to vyšlo i Jürgenu Jenssonovi. A tam ještě do té rány padal Marko Kyprusov, ale Jensson dobře trefil. Obrovská radost tohoto 26-letého centra. Tak Švédům se přesně to, co našim podařilo. Opět jsme to předpověděli. No, vypadá to, že Václavu Titulbachovi dojde hlas za chvíli. Se omlouváme trošičku, ale samozřejmě jsme hlasivky použili v závěru utkání Česká republika, Kanada, víc než bylo zdrávo, ale do soboty to bude všechno v naprostém pořádku. Kario. Martikainen. Lind. Houko tam nešetrně zastavil na modré. Pokračuje se Timonen. Arisu Lander tentokrát rozehrál Koivu Lind. Švédové. Neslund. Neslund teď s dvojčaty Sedinovými na ledě.
No a to byla velice nebezpečná situace. Henrik Sedin tam nahrával. Jonsson, Kim Jonsson. Neslund. Paulson. Karel Achty teď dvakrát za sebou udělal chybu v rozehrávce. Švédové na koni v polovině 15. minuty třetí třetiny. Sundström. Paulson. Arkun Neslund s Numelinem souboj uhrazení. Tuomainen. Erdios na dvakrát, zahraje se i Tomi Solo. Tak Finům na to vyrovnání zbývá necelých pět minut. Alfredsson. Neslund. Vyhrávka na Jergena Jensona nevyšla, ale Neslund svoji chybu napravil. Kyprusov. Numelin. No, zkoušel od modré Tomi Salát a zcela mízila přesně mezi nohy švédského golmana. Dejte se ještě jednou na tu střelu obránce Davosu Petteri Numelina. Numelin je jeden z hráčů ve finském týmu, ještě Santti Jussi Niemim v tomto kádru, kteří sehráli všechny turnaje Eurohockey Tour a mají na kontě nejvyšší počet zápasů během sezóny za finské národní mužstvo. Také Ari Sulander to odchytal hodně, celkem 14 utkání, ale chyběl na konci léta ve Zlíně. Tam chytal Vesa Toskala, na tomto turnaji třetí golman finského mužstva. Jinak brankář Ilvesu Tampere. No tak na ledě znovu ta čtvrtá finská řada, která zařídila zásluhou Juhi Linda. Vyrovnání v 52. minutě zápasu. Pozor, Paulson. Jeho střelu zblokoval Bartikainen. No ale Švédové odpověděli bleskově. Jergen Jensson po přihrávce Mikaela Nylandera. Ve 54. minutě zápasu. Pět zvýšili jich naději na finále. Díváme se na Samuela Paulsona. Je mu teprve 21 let, ale ve švédské lize už hraje pátou sezonu, nebo hrál. Letos nasbíral 34 bodů a pořád roste jako hráč. Je draftovan Colorédem před 7 lety a všechno zatím nasvědčuje tomu, že by mohl zamířit za oceán. Kim Jonsson vyzkoušel Ari Sulandera. 4 minuty do konce třetí třetiny. 4 minuty nás dělí od dalšího prodloužení tady v těch semifinálových dramatech na 63. světovém šampionátu. Bartikainen. Zakázané uvolnění. Proti němu Saku Koivu. Paulson vyhrál Bully. Obrovská šance, ve které byl tenhle mladíček. Anders Eriksson, Eslund. Paulson znovu dobře, ne, to byl Sundström, který forčekoval teď. Koivu na ledě, po strážce s Neslundem, pokračuje se ve hře. Tady už je Kanč Montrealu Canadiens.
Timonen, stavení mimo hru, přejel mu tam Tuomainen. Díváte se na Markuse Neslunda. To je porovnání statistik právě na Buli. Dvou vůdčích osobností v bodování. Markus Neslund, 5 gólů, 4 asistence, 9 bodů a Saku Koivu, 4 góly, 12 asistencí, 16 bodů. No a ještě jednou ta obrovská šance, ve které byl Paulson. Raimo Helminen. Raimo Helminen, Ilves Tampere. Proti němu Jörgen Jensson a Buli. Švédové vyhráli Buli 3 minuty do konce třetí třetiny. Kyprusov, Alfredsson. No faktem je, že Švédové, jsme to říkali, přidali ve třetí třetině. Hráli daleko agresivněji, podobně jako naši. Daleko lépe bruslili a kombinovali a podobně jako naši jsou před branami toho, aby si vynutili prodloužení. No tak jako se tady před 5 lety stal hrdinou hráč s číslem 21 v jejich dresu Petter Forsberg, který pečetil to vítězství na trestná střílení, tak Jörgen Jensson se stejným číslem je hrdinou tohoto zápasu. No my jsme měli v tom odpoledním zápase těch hrdinů víc. Radka Dvořáka, který dal 2 góly a otočil na 5-4. Samozřejmě Romana Čechmánka i Milana Hniličku a Jaroslava Špačka na závěr. Necelé 2 minuty do konce třetí třetiny druhého semifinále. To první vyhráli Finové 3-1. Teď vedou obhájci titulu obranku 2-1 nad Finy. Johnson. Nylander jenom vyhodil, aby mohl jít střídat. Tam je Sundström, ale Nomelin. No, Finové se chtějí nastěhovat pochopitelně před Tomi Sala a budou chtít odvolat Harisu Landera a zkusit podobně jako Kanaďané v závěrečných vteřinách třetí třetiny hrát bez brankáře. Ano, Švédové mají velmi těžko prostupnou. Rozkošní švédští fanoušci. Velmi těžko prostupnou obranu, ale Finové za Sandrou Sanou hrají výborně přesilovky, takže ano, teď si vzali timeout, takže přesně tak. Hannu Aravertta jim přednese jedno ze schémat, jak by to asi měli hrát a uvidíme, co se stane. No, Hannu Aravertta se stavil tady na mistrovství světa velice silný celek. Finové vlastně na šampionátu neprohráli a dnes by to byla tedy jejich první prohra. No také kromě Koiva a později Seleného sestavu dál nedoplňovali. Hrají tedy téměř celý turnaj ve stejném složení, což jim určitě prospělo, i když nebylo to ani tak, že by třeba někteří hráči odmítli, ale série Phoenixu ze St. Louis se protáhla. Tam měli ve hře 3 hokejisty, Lumeho, Numinena a Ilenena, a nakonec už přece jenom nechtěli čekat tak dlouho a zasahovat do sestavy, protože ten tým byl velmi kompaktní a vedl si velmi dobře. Tak a Sulander je na střídačce. Sulander už opustil branku švédská, respektive finská branka je prázdná. Ve švédské stojí Tomi Salo. Tady je Ari Sulander už na střídačce. Timonen, Koivu, Tuomainen, Selene, Helminen a Kyprusov. To je ta šestice, která se pokusí srovnat výsledek a postoupit do finále proti českému týmu v sobotu v 19 hodin, tomu prvnímu finále. Raimo Helminen na Buli, proti němu Paulson. Selene, obrovská šance Saku Koiva. Švédové vyhodili za cenu zakázaného uvolnění. Všechno se opět nastěhuje před Tomi Sala, Marko Tuomainen. No a
tady ještě jednou ta obrovská šance, ve které byl Saku Koivu. Minul branku toho tomu, že Tomi Sala. Jsme o tom mluvili s Pavlem Bártou, velice dobře se znají s Milanem Hniličkou z Farmy Islanders. Tak znovu Paulson a znovu Koivu. Drama vrcholí Koivu. Obrovská šance, ve které byl Timonen a byl tam také Raimo Helminen. Mějte se ještě jednou, ano, Raimo Helminen už nestačil dopravit puk pod Tomi Sala, který si tam potom lehl do brankoviště a udělal to nejlepší, co mohl. Přikryl kotouč vyrážečkou do třetice Saku Koivu a Samuel Paulson, ten byl vykázán, na buly půjde kapitán Niklas Falk, prohrál, Selene, Švédové se ubránili. Daniel Alfredsson, to byl důležitý moment. Timonen, 45 sekund do konce třetí třetiny. Helminen, Selene. Karalahti, Sihvonen. Ten kotouč míří na švédskou, na finskou branku, ale ní Timonen, nebude to zakázané uvolnění. Paulson se snažil zašlápnout, ale nevyšlo to. Tuomainen, 20 sekund do konce. Selene. Sihvonen minul těsně před Tomi Salem. 8, 7, 6, 5, 4. Ještě Tomi Salo, je tady závěr. Švédové to dokázali jako český národní tým a bude se prodlužovat. Drama v těch semifinálových zápasech a hokejový fanoušek si může vychutnat i po druhé dnes už samostatné, možná samostatné nájezdy, v každém případě prodloužení. Teď právě začalo to desetiminutové prodloužení. Finové opět se svojí excelentní řadou Tuomainen, Selene, Koivu. Švédové tam mají Paulsona, Neslunda a Niklase Sundströma. Timonen. Selene. Anders Eriksson. Připomínáme samozřejmě našim divákům, že pokud padne branka, utkání končí v tom nastaveném čase. Hraje se pravidlem náhlé smrti. Daniel Alfredsson až za svojí brankou. Olson. Helminen forčekuje s Jokinenem a s Peltonenem. Tři Finové teď v obraném pásmu Švédů. Melin. Jonsson. Olson. Jokinen. Lidman. Tak ta první třetina, respektive první minuta prodloužení patřila Finům. Švédové vystřídali. Ale je to přece jen obou straně opatrnější. Samozřejmě oba soupeři jsou si vědomi, že každá sebemenší chyba se může zle nevyplatit. No já si myslím, že to hokejový fanoušek možná unese a že se dostaneme i po druhé dnes večer k samostatným nájezdům. Selene, Tuomainen, před brankou Saku Koivu, Timonen zachytil, Koivu, Selene, ale zřejmě přihrávka rukou, kterou signalizuje Stefan Ože,
takže se bude bazovat ve středním pásmu. Na buli půjde opět Saku Koivu. No a tady čerstvé paninky, které přijeli dnes uzbudit tým Suomi. No uvidíme, že jestli to Koivu a spol a Vietenu Selänne zvládnou, protože opravdu táhnou finské mužstvo celým turnajem až sem. Co se týče hlavně tedy produktivity branek. Anders Eriksson začala třetí minuta prodloužení. Je postaveno, je pískáno postavení mimo hru. Tady Karel Lahti, nejlepší střelec finského mužstva. Tému se nedal zatím v uvozovkách jen tři branky. Karel Lahti pět, z toho čtyři v přesilovce. Samuel Paulson. Dvě 19 odehráno z prodloužení. Velké drama v Håkon-Hall pokračuje i v druhém semifinále. Timonen nahození před Tomi Sala. Jonsson zastaven Selänem. Tuomainen, to je skvělý bruslář. Švédové půjdou dopředu, ale Niklas Sundström se ke kotouči nedostal, tak teď zkusí znovu střídání. Na obou stranách přicházejí čerstvé síly. Olli Jokinen, Helminen, Peltonen. Švédové tam mají Jörgena Jenssona, Alfredsona a Nylandera. V obraně Anders Eriksson a Hukko. Opět Huovko. Alfredsson. Celá zápěstím zblokovaná Numelinem. Numelin teď v souboji s Nylanderem. Puk na finské střídačce. 3:36. Mají za sebou obě mužstva v prodloužení. Daniel Alfredsson. Dobré připomenout už s výhledem na finále, že je to stejné jako na olympiádě. V semifinále prodloužení trvá 10 minut a pokud by podobný vývoj měla i finálová série, tak prodloužení trvá 20 minut. Pokud se nerozhodne ano. Náhlé smrti, budou opět samostatné nájezdy. Švédové vyhráli buly. Sedin, Norström a Molin. Finové tam mají Koiva, Tuomainena a Selänneho. Henrik Sedin. Olsson. Norström před Sulanderem. Pátá minuta prodloužení. Norström jenom nahodil, Švédové jdou střídat. Teď je tak Hannu Aravirta poslal na led čtvrtou řadu vedenou Tony Sihvonenem na křídlech Tomi Kallio a Juha Lind. Ten je právě teď u kotouče. Společně s Kalliem. Pomohl jim tam Markus Näslund a Hans Jonsson. To je on. No tady Tomi Kallio. No teď tady místní hlasatel říkal, že je možné si koupit stupenky ještě na finále, ale nevím, jak to fanoušci Finska nebo Švédska vyřeší, protože pořád nevědí vlastně, kdo tam bude hrát.
Budou muset počkat ještě necelých 5 minut, pokud se nerozhodne v prodloužení. Musí si to oba týmy rozdat v samostatných nájezdech. Martikainen. Je pískáno. A opět po tyčce došlo, protože Martikainen vypálil a Niklas Sundström, který je zvyklý z NHL, tohle střelbitě trestat. Martikainen působí ve Švýcarsku, možná, že to nezná, že to tam není zvykem. Ano, Martikainen hraje společně s Ari Sulanderem za Lvy v Cirichu. Mika Kyprusov na finské střídačce. Sivonen na buli s Paulsonem. Kim Jonsson. Niklas Sundström. Samuel Paulson. Kim Jonsson nahrál přesně Jokinenovi. 5 minut do konce prodloužení. Heslund. Otevřela se mu na chviličku finská obrana, ale okamžitě tam na něj vystartovali Kyprusov a Peltonen. Ari Sulander. Chci si dávat pozor, aby neudělal podobnou hrubku jako při druhém gole Švédu, kdy mu dával do prázdné branky Jörgen Jönsson. Teď by to znamenalo konec zápasu. Nylander. Humelin. Takovou žabkou až do středního pásma. Huokko. Alfredson na ledě. U něho Peltonen. A na obou stranách už se vzadu, pískat nebude, samozřejmě. A vzadu zůstávají vždycky tak 3 hráči. Celené. Možná teď Celené trošku rozvíří. Je jasné, že Stefan Ože už trošičku pouští jako Kanaďan tenhle zápas. Nechce ublížit ani jednomu z mužstev, nechce poslat do 4, protože by to byla pro druhé mužstvo obrovská výhoda. Začala 7. minuta prodloužení. Čekání na gól a čekání na samostatné nájezdy číslo 2. Teď se tam Koivu s Tuomainenem na něčem domlouvají. Tak, válečná porada Saku Koivu, bude chtít vyhrát boli. Se mu podařilo Selené. Jo, Jonsson, Kim Jonsson. Paulson u něho. Souboj s Koivem. No, přeci jenom Selené, Tuomainen. Je hotovo, hrajeme s Finy. Tak přeci jenom se to té první finské řadě podařilo. Obrovský závar zužitkovala ve druhou branku, to znamená, že utkání končí. Finové budou hrát s českým týmem ve finále. Takže my se budeme pochopitelně loučit s tím, že v sobotu ve 14 hodin bude o 3. místo Kanada, Švédsko. No a naši nastoupí 19 hodin proti Finům ve finále mistrovství světa.